Jak vyměnit vybitou baterii za novou u autoklíčku od odvozů Škoda a Volkswagen? Existují dva základní typy autoklíčů u koncernových vozů. V tomto videu vám ukážu výměnu baterie u autoklíče od Škody Octavia druhé generace po faceliftu. Použít můžete jako já malý šroubováček, nebo jak psal jeden fanoušek do komentářů, malý nožík, nebo ideálně pouze nechty. Pokud do klíče použijete jinou baterii, například s menší voltáží, nebude autoklíč fungovat. Po odendání krytu vyndáte malou litiovou baterii s označením CR2032. Dvě takovéto baterie stojí přibližně 65 korun. Výrobcem je obvykle Varta nebo Panasonic. U starých modelů Škodovek vydržela baterie v autoklíči 6 až 7 let. S novými klíčky šla pravděpodobně tato přednost na onen svět a polovní deska Octavia 3 hlásí, abych v vyměnil baterku již po necelých dvou letech. Následně tedy vložíte na původní místo novou baterii a po nacvaknutí krytky máte autoklíček opět funkční. Při této výměně není potřeba klíček nijak kódovat. O tom, že byla výměna úspěšná, se přesvědčíte rozsvícenou malou diodkou na autoklíči.